Vítáme vás u dalšího videa. Dneska mám jako pomocníci Veronku a Holly. Tak a dneska budeme věnovat cvičení, že se zkusíme naučit přemet stranou. Neříkám, že po tomhle cvičení to všichni budete umět, ale aspoň budete tušit, jak se k tomu dopracovat. Nejdřív se musíme rozehřát a protáhnout trošku, pak budeme dělat průpravu a na konci budeme mít nácvik na provaz. Takže teď jdeme kousek od sebe s Veronkou a uděláme si dřep výskok, dřep zanožení a uděláme to dohromady třikrát. Takže jdeme dolů a výskok. Po druhý a výskok. Po třetí a výskok. Můžete i víckrát, my už jsme zahřátí, nám to stačí párkrát. A my si půjdeme v klidu, budeme se ještě protahovat. Takže předkloníme se, dáme si mírný stoj rozkročný a dáme si ruce v bok a budeme se přetáčet na jednu stranu a na druhou a na jednu a na druhou. Rozpažíme a jdeme na jednu stranu a na druhou a na jednu, promiň, a na druhou. Tak, dejte pozor, se nebouchnete jako my, když jsme blízko. Takže jsme protáhli čísla, protáhli jsme trup a můžeme pomaličku vyzkoušet průpravu na ten přemet. Stoupneme si vedle sebe. Nejdřív musíte u dítěte zjistit, na kterou nohu vám bude líp dělat asi tu hvězdičku, ten přemet stranou. Teď už budu říkat jen hvězdu. Zjistíte to tak, že dítě si stoupne, má před sebou volný prostor, zavře oči a bude jakoby padat. A když už bude mít spadnout, že neudrží rovnováhu, rychle se zapře kteroukoliv z noh. Musíte to zkusit víckrát. A četnost, když je větší u jedné nohy, tak ta noha by měla být ta lepší na hvězdičku. Takže jdeme na to, zavíráme oči a padáme, padáme a dáme tam rychle nohu. A zkusíme to aspoň třikrát, čtyřikrát. Takže zavřený oči padáme a rychle nohu před sebe a zpátky. Nemusíte dělat dlouhé kroky, jde jenom o to zachytit ten pád. To je ono, ale jsme zpevnění. A ještě naposledy padáme a vrátíme zpátky. Takže Veronka šla častěji na pravou nohu. Já vím, že dělá na tu pravou nohu, takže budeme dělat u Veronky na pravou a já vždycky vysvětlím i na tu druhou. Začínáme tím, že teď jsme zjistili, na kterou nohu a zkusíme si nejdřív si zkusíme medvědici. Tak, že abyste věděli, jak skládat ruce a nohy. Dáme si k sobě ruce, nohy a ti, kteří budou dělat na pravou nohu, tak začnou pravou nohou před sebe. Pak položí pravou dlaň a prsty tímhle směrem, jako bych zadečku, ukazují za nás. Pak dají levou ruku, taky za nás. A jde levá noha, pravá se vrátí, pravá ruka nahoru, levá nahoru. Tak, Veronka si teď stoupne chvilku tady stranou a já ukážu to samé pro ty, co začali na levou ruku a levou nohu. Takže, kdo vykročuje na levou, dělá hvězdu, tak udělá výkrok levou nohou a jde tam levá ruka, pravá ruka, pravá noha, levá noha, nahoru, nahoru. Je to vlastně to samé, prostě na pravou nohu se začíná pravou nohou a pravou rukou, na levou to samé začínáme levou nohou, levou rukou pokládáme, začínáme. Večer za mnou. Teď víme, jak budeme skládat ruce a nohy. Tohle musí dítě pochopit, až pochopí, jak skládá, pokračujeme dál. Další část bude, že musíme naučit dlouhý krok u hvězdy, malinký kruček, znamená úzkou, nepěknou hvězdičku, takže hvězdička pěkně zeširoka a bude tam dlouhý krok. To znamená, stoupneme si a na tu nohu, co děláme, takže my jdeme s Verčou na pravou, uděláme dlouhý výpad dopředu a spažíme si u toho a jdeme. Výpad a zpátky se odrazíme. Zpevněný, hezky do stoje. A jdeme znova. Výpad a zpátky. A naposledy výpad a zpátky. Ti, co dělají na levou, to sami.
nohami, udělaj na levou a vyzkoušiju si dlouhý krok na druhou nohu. Stačí. Další cvik na průpravu je, že budeme vykopávat švihovou nohu. To znamená, ti, co dělají na pravou nohu, tak si tu pravou nohu udělají na ní výpad, položí si dlaně na zem a druhá noha švihá a pravá odráží. Takže švihá jedna noha a ta pravá, na kterou děláme hvězdu, odráží. Švih, odraz. A zase švih, odraz. Tak, stačí. A tohle je potřeba to samé na druhou nohu. Kdo dělá na druhou nohu, Veronka ukáže, jde na tu levou dopředu a pravá švihá nahoru. Tak. Jde o to, že abyste věděli, že ta pata musí švihnout nahoru a ta spodní noha musí odrážet jak pružinka. Tak, a teď už si Verča na chvilku půjde dívat a já budu ukazovat medvědici teď na pravou ruku, pravou nohu. To znamená, stoupnete si zase čelem jako medvídek, ruce, nohy a půjdete pomaličku, nehvídá se ani lokty, ani kolena, jenom o to, aby se dítě nebálo přehodit ten zadeček nahoru. Tohle bylo na levou, na pravou a teď půjdeme na levou nohu. Takže to samý, takový malý medvídek, který se zakutálí, může i spadnout. Říká se tomu medvědice a děti se nebojí, přitom trošku vyhodí ten zadeček. Tak, to je taková už lepší medvědice. Může Verča zkusit na druhou stranu. Tak, a půjde za mnou. Teď už bude rodič dělat záchranu. U malých dětí si klekne, může se k ním ohnout. Já Verča je tak něco mezi, ani ne veliká, ani ne už malá. Takže vám to ukážu i v kleku, i ve stoje, jak dítěti pomoct při hvězdě. To znamená, rodič chytne dítě levou rukou, jde do pravého boku k té nožičce, co bude dělat hvězdu, co bude vykračovat. A Verunka už si nachystá ruce, pěkně je propne v loktech, nachystá si dlaně a bude začínat, že stojí a pak udělá veliký krok. Tady tou nožičkou pokrčenou od země se odrazí a druhá noha bude ta švihová pata. A rodič si zapře takhle ruku do boku a pak vlastně bude takhle, jo, držet za druhý bok dítě, až se mu přiblíží. Takže Veronka jde dělat už celou hvězdičku a já ji držím. Tak. Dítě máte celou dobu, držíte za trup, takže vám nemůže nikam spadnout. Verče, ještě jednou, já to ukážu, když byste měli vyšší dítě. Takže dítě stojí, hlídáte ruce, pěkně vytažený nahoru, zpevněný bříško, zadeček, záda, chytnete dlaň, položíte na bok dítěte a nachystáte se rozkročmo a jdete i s dítětem. Veliký krok, švih a dítě se narovná, mělo by se ještě jemně povotočit a skončit takhle. Tak a teď už nám to Verunka ukáže sama. Dlouhý krok, švih a krásně udělala přemet stranou. Takže na druhou stranu je to úplně to samé, akorát se vystřídají ruce a rodič dává na druhý bok. Tak, Verča na druhou ruku moc neumí, ale my to zkusíme, od toho jsme tady. Takže já si přidržím a ona to zkusí a švihne tou zadní nohou. Švih! Nevadí, špatně jim dostavila ruce. Takže tam je potřeba udělat nácvik na ruce, Verunka neumí na druhou stranu a ty ruce mi tam nepostavila, nebudeme se trápit. A teď se chystáme už jenom na protažení, budeme zkoušet pro vás. Verunka si stoupne trošku bokem, aby jsme se nesrazili. Na protažení máte lepší, když budete úplně na boso, aby vám se líp ohýbaly nohy. Takže půjdeme do předklonu, opřeme se o celý dlaně a jdeme nejdřív levou nohou. Takže klekneme si na pravý koleno, levou nohu prostrčíme mezi dlaněma a pomaličku couveme zadní nohou, propneme ji, snažíme se propnout i přední nohu a zadní nohu pokládáme na nád. Tak, klečíme na nád. A teď budeme pomaličku se snažit povolovat nohy,
Tam, kde to pálí, zůstaneme. Musíme, základ je, že musí být ruce na dlaních. Nedělej to tolik. Perunku to pálí, takže míň peru. Nesedej tolik dolů zadkem, ale propni mi přední nohu. Takže když dítě má problém, že to pálí, klidně zůstane jenom takhle, vejš, perunko. Je potřeba propnout kolena, obě. Takže propneme obě kolena a nemusí jít níž. Když bude chtít jít níž, tak jde níž, ale jenom, aby to nebolelo. Tak a vystřídáme, prostřídáme druhou nohu, opřeme se o dlaně, zvedneme koleno, pomaličku couveme a jdeme na nád zadní nohy a pomaličku dolů, jenom tam, kde to začíná jemně pálet. Nesmí to bolet, nesmíte do toho jít rychle, žádný blbnutí rukama. Děti musí být na pevných dlaních, zvednutou hlavu, Verunko, a kde to pálí, tam zastaví a prodejchají. Verunka to pustila moc. Vracíme se zpátky. Tak. Pekneme si, posadíme se na paty. Takže nácvik na pro vás dělejte opatrně, pomalu, protože nesmí tam být žádný švih a pokud jste hodně zkrácený, nepočítejte, že půjdete tak dolů, co jsme šli s Verunkou, že zůstanete výš, ale to nevadí, protože když budete častěji opakovat, tak se nohy protáhnou a dostanete si níž. Takže loučí se Blanka a Verče. Ahoj. Ahoj.